Dobrý den, dneska si uděláme telecí na paprice, tak jako se dělalo za mých opravdu hodně mladých časů. To znamená, že začneme tím, že si to telecí nakrájím na kosky a pak už tady se mi vaří, tadyhle se mi vaří voda, takže ho zblanžíruju. Jo, takže si to udělám takovéhle kosky toho telecího, ani velký, ani malý, takové akorát. Už se mi vaří voda, takže tam to telecí takhle na chviličku hodím a jenom ho zblanžíruju. To je zase o tom, aby potom v té omáčce nebyly, jak já tomu tady říkám, nebo my tomu kuchaři říkáme obecně takový ty vši, že ta bílkovina se vysráží a pak už nezůstane v té omáčce. Tak, vidíte, už se to vaří, takže to stačí. Takhle to odsedím, dám si ho takhle na talířek a počkám. Takže jsem si nakrájel cibulku. No, pustím sporák a... No, pustím sporák, možná. Jo. Tam dám kousek másla, no a počkám, až se to rozpustí a uděláme si základ. Takže máslo už mám rozpuštěné, takže tam takhle přidám cibulky. No a udělám světlej základ cibulový, až to začne jenom trošku barvit, tak už tam přidám papriku a tadyhle mám potom vývar z kostí připravený. Tak už jsme ho teďka dělali poslední dobou, takže tam dám ten vývar. Takže chviličku. Tak, takhle se to hezky dělá, ale to je ještě málo. Ještě chvíli. Tak, a takhle už to stačí. Takhle si to stáhnu stranou z toho ohně. Vezmu si žičku, dám tam takhle 1,5 žičky papriky. Zarestuju. Tady valím to tím vývarem. To zpátky na oheň. Přidám tam to maso. Nechám to zavařit. Takže vidíte, takhle už se to vaří, to úplně stačí. Teď to přisolím, nebo osolím, ještě jsem to nesolil. Tak, dám na to pokličku. No a při těch, já nevím, na tu šestku, pětku uvidíme pomalu se to nechá takhle dusit. Tak těch 3/4 hodinky, občas teda se na to musíte podívat, a když tak to podlejte, ale opravdu nezalejvejte to víc, než to, ať se to spíš dusí, tak jako v té vlastní šťávě, než v nějakým tom vývaru. Tak jo, zatím. Takhle se nám to hezky dusí. No a já mezi tím si připravím zase něco na zahuštění, mám tady smetanu. A protože toho masa není moc, jsou to tak 3 porce, tak zase jenom 3 žičky mouky. 1, 2, 3, to stačí. No, rozmíchám to a nechám to, aby se ta mouka v té smetaně pěkně rozmočila. No a potom to tím zahustíme, ale to bude až tak minimálně za 3/4 hodiny, možná díl. Tak se na to podíváme. No, tak měkký už to je, takže to takhle opatrně vyndám. Tady takovou tou děrovanou žicí, aby maso teda šlo tady do toho hrnku a cibulka mi tady zůstala ve omáčce. Ještě tadyhle poslední kousek. No,
Trochu práce s tím je, no to víte, no to prostě tak je. Takže teď si přidám takhle, aby se mi to začalo vařit. No a tady mám tu smetanu s moukou. Ještě to jednou rošlehám. Takhle to tam naleju. Neměli žádný zbytky, tady mám ještě trošku toho vývaru, tak to vypláchnu. Hop. No. No a teď by to opravdu chtělo, až se to zavaří, tak to aspoň těch 30 minut to pomalučku vařit. Ono to zhoustne, takže tam ještě budu muset přidat tady ten vývar, no ale počkáme chvíli. A už se to vaří, takže tam přidám takhle ty dvě nabíračky vývaru a budu vařit dál. To víte, telecí na paprice, to prostě se to dá udělat úplně jednoduše, že jo? A nebo to budete dělat takhle trošku složitěji, ale telecí na paprice je prostě lahůdka, no. To se tomu ta práce měla dát. No a takhle hezky pomaloučku, vidíte to, je to jen tak trošku boblám, to těch 30 minut, teď už ne, teď už jenom 20. Nechám pomalu vařit. Tak. Tak, myslím, že už je to převařený. Ještě to takhle stáhnu z těch stěn. Co jsem řekl, převařený nebo provařený? Provařený. Jo. Je to prostě, je to jemná smetano-papriková omáčka. Takže takhle. No a teď to na to maso takhle nacedím. A můžu ještě pár kapek na vypláchnutí. To na to propasíruju a nechám to ještě spolu, já nevím, chviličku zavařit, jenom to stačí, když to zabublá a tím už to bude hotový, vidíte, moc tam toho není. Ale něco přece jenom. Sporák, nechám to převařit. Ještě to takhle otřu, aby jsme to měli hezký. Tak, ještě maloučko tomu přidám. Přiklopím, dám to stranou, dám si sem pánvičku. A ještě si k tomu uděláme, když už je to takové slavnostní, tak k tomu udělám trošku šunkové rejže. To se dělá tak, že se dá máslo na pánev. Pak se tam dá cibulka. Cibulka se nechá zapěnit. Pak se do toho přidá takhle nakrájená šunka na kostičky, no a pak se tam dá dušená rejže. Takže chviličku počkáme, až se to rozpustí. Cibulka je zapěněná. Teď tam přidám šunku nakrájenou na kostičky. A zase to nechám všechno dohromady opět. Takhle je to opečený. A teď tam přidám tu rýži dušenou. Teď se dělá dušená rýže, asi každý ví, taky jsme to už natáčeli. No, tak se to zamíchá, trošku to osolím. Tak. No, takhle se to... Už jsem to takhle zamíchal. Teď to ochutnám. No, dobrý. No, a budeme tam dávat. Tady mám tu rýži, klemužu to. Jeden kopeček. Druhý.
druhý kopeček. No, teď tady mám to telecí na paprice. Takže telecí na paprice se šunkovou rýží. Ať vám chutná.